Tak co se vám vlastně včera nelíbilo? To, že jsme se chovali jako svobodní lidé, kteří nemají žádné předsudky? Kteří odvrhli falešnou morálku a před otroctvím společnosti dali přednost svobodě slasti? Kteří dali volný průchod revoltě a imaginaci? To nám vyčítáte? Je to proti přírodě, Bohu, proti náboženství. Tak pěkně po pořádku. Co nám dává ta žravá, ničivá a zlá, výhradně nedůsledná, mrzutá a pustošivá příroda? Což to nevypadá, jako kdyby její vražedné umění si žádalo pouze oběti. Jako kdyby zlo bylo jejím jediným živlem. Jako kdyby se obdařila tvořivými schopnostmi jenom proto, aby pokryla zemi krví, slzami a zármutkem. Je to naše matka. Co je to za matku? Která vynakládá veškerou energii na to, aby šířila pohromy, aby nás své děti vraždila bez slitování jednoho po druhém. Jenom jí pozorujte tu svoji hrůznou matku a zjistíte, že tvoří jenom proto, aby v zápětí ničila, že dosahuje svých cílů výhradně pomocí vražd a my její děti máme být lepší. Takové matce chci být jedině katem. A Bůh? Příroda alespoň existuje nezávisle na naší vůli, na našich přáních. Ale Bůh se v lidech rodí, kdykoliv se bojí, kdykoliv doufají. Člověk vždy a všude nešťastný má za všech okolností důvod k obavám. Ptá se po příčině svého utrpení a doufá v konec svého strádání. A proto vytváří chiméry, jako je ten váš Bůh. A od něj očekává splnění svých tužeb. Ano, Bůh je jen chiméra, kterou stvořila lidská slabost a bázeň. Ale náboženství nás učí. Mám si představit vašeho strašlivého boha pomocí dogmat křesťanského náboženství? Tak se podívejme, jak mi ho to náboženství líčí. Vidím jenom nedůslednou barbarskou bytost, která dneska vytváří svět, aby již zítra svého rozhodnutí litovala. Vidím jenom slabého tvora, který nikdy nedokáže vštípit člověku takové chování, jaké si přeje. Ale kdyby Bůh stvořil člověka dokonalého, ten by pak neměl žádné zásluhy na svém spasení. Taková banalita. A proč by si měl člověk svého boha zasloužit? Kdyby Bůh stvořil člověka dobrého tak, aby neuměl konat zlo, tím už by to samotné dílo bylo hodné boha. Ponechat však člověku volbu, to znamená ho pokoušet. A Bůh ve své nekonečné předvědoucnosti moc dobře věděl, co z toho pojde. Pro pouhé potěšení zavádět na cestí bytost, kterou záměrně stvořil nedokonalou. Takový Bůh je strašlivý. Takový Bůh je obludný. Takový Bůh je darebák, který víc než do jiných si zaslouží naši nenávist a nesmizitelnou pomstu. To se ani trošku nebojíte božího hněvu, boží odpaty. Takové strašné ruhání Bůh nikdy nepromine, to nemůže prominout. A vy nejste darebák, když takovým ohavnostem nutíte bezbrané a nevinné dívky. Bezbrané a nevinné dívky. To se vám povedlo.